Centrum města ožilo ve středu 25. září po celý den kulturním programem a prezentací projektů. Vrcholem byl koncert Xindla X. Celá akce se konala při příležitosti desetiletého výročí projektu Zdravé město a místní agenda 21 v Kopřivnici. S tímto výročím bylo spojeno také slavnostní předávání ocenění osobnostem, které se za dobu tohoto projektu zasloužily o jeho rozvoj. Na rozdíl od předchozích ročníků začal program hned ráno vystoupením kopřivnických školek a skládáním obrazců z vršků od PET lahví. Odpoledne se pokračovalo ukázkami parkouru, skákacích bot, tanečně akrobatickým vystoupením breakdance a electric boogie či bike trialovou show. Od 17 hodin probíhaly oblíbené cyklohrádky pro děti. Všichni návštěvníci si mohli prohlédnout výstavu probíhajících i připravovaných projektů, o kterých mohli debatovat jak s odbornými pracovníky radnice a zástupci organizací, tak po 16. hodině s představiteli města. Jich se ostatně mohli ptát na vše, co je zajímá, ale místo osobních dotazů převládaly jen psané na lístcích. Celodenní program vyvrcholil koncertem Xindla X, který přilákal stovky návštěvníků do centra města. Ve stejný den proběhlo od 17. hodiny v Technickém muzeu slavnostní předávání ocenění. Důvodem oceňování byla skutečnost, že ve městě Kopřivnice jsme 25. září slavili výročí 10 let projektu Zdravé město a místní agendy 21. Takže u této příležitosti jsme chtěli poděkovat partnerům. Ceny a poděkování si převzali osobnosti, které se během posledních 10 let zasloužily o rozvoj projektu Zdravé město a hledání cest k udržitelnému rozvoji Kopřivnice. Celkem bylo oceněno 64 organizací či nebo taky osobností, které jsme si rozdělili do 11 skupin a tohle oblasti, za co byly v daný den oceněny, což znamená, na úvod jsme ocenili například takzvané zakladatele, což znamená ať už koordinátory nebo taky politiky projektu Zdravé město z minulých let a z počátku, nebo těmi dalšími skupinami byly třeba dobrovolníci, kteří se věnují ve svém volném čase organizací, akcí či aktivit pro seniory, mládež či handicapované. Zapomenout nemůžu ani na oceněnou skupinu média, kterým jsme také prostřednictvím tohoto ocenění poděkovali, anebo také skupinu aktivisté, ve které byly dva oceněné subjekty, a to společnost Brose za skutečné naplnění partnerství města s firemním sektorem a také jeden oceněný aktivní občan, a to pan Šustr. O slavnostní atmosféru akce se postaral Big Band Pavla Písteckého. V rámci projektu Zdravé město se mimo jiné realizují různé kampaně, diskuze či veřejná projednávání. A radnice předpokládá, že lidi, kteří na projektu spolupracují, bude oceňovat i nadále. Do budoucna bychom rádi pokračovali v podobné aktivitě. Tím neříkáme, že hnedka příští rok budeme zase oceňovat 60 nějakých organizací, ale vyhodnotili jsme to jako úspěšnou akci a partnerství je základ zdravého města, takže partnerům do budoucna chceme děkovat dále.